Olomouc České Budějovice Sigma nakonec vyhrála 3-0, ale za stavu 0-0 dal Lukáš Čmelík Janu Odhánělovi regulérní facku. Nejdřív takhle si něco vyříkával s jedním hráčem, jo, chytnul ho pod krkem a teď sledujte Čmelíka, jak ho osloví Odháněl a on mu jí vlepil. Vy se smějete, ale červená karta, to je jasný. A Budějovice, které předtím 3 zápasy neprohrály, dokonce i postoupily do semifinále poháru, tak tady dostali 3 možná i kvůli tomu. Já tady vidím v tom záběru jednoho člověka, který tady sedí. Já říkám, že to je klukovina, že jo, tyhle věci by se neměly dělat. No. Dal jsi někdy někomu takhle regulérně facku? Ne. Co? Nedal. Facku. Dal ránu do kamery akorát. To je dobře, no, ale jako facku ne. No. Nevím. Říkám, že to nedělá. Tome, nevěřím ti to, promiň. Plivnutí taky nepočítáme, ale co tyhle facky? Tak já, když to poslouchám, tak si říkám, že to je prostě sport, no, že to je ten sportovní duch. A tak zase z druhé strany, já si myslím, že emocím se má dávat jako průchod. Průchod, že jo, a to je zásadní, protože když to pak člověk vdrží v sobě třeba 5 zápasů, tak pak se doma z toho zblázní, že? No. A tak rokeři se taky fackují občas, ne? Vy ne? Já se bojím, že dostanu tady. Jakoby. No já se taky bojím. Celý dešek. Dostal jsi facku od někoho? A dal jsi někomu? Ne? Co tomu říkáš? Sporty ne. Co trest, který by měl přijít? Za prvý trest od disciplinárky a pak takový ten interní, že jo? Ten bude asi tvrdý, ten trest. Určitě veľa zápasov. Určitě bude i pěkná pokuta v klube. Takže dost to prehnal. A dovedeš se vžít do jeho situace, to jo, že jo? Co tě nejvíc jako provokovalo, tebe? Mě nejvíc provokovali asi rozhodčí, no. Ne ani tak protihráči, ale rozhodčí, no. Ale tak tomu si nemohl vůbec jako nabombit. Ne, ale pak to odnesli vždycky jakoby protihráči. Jo, takhle, ty jsi smstil. Já jsem kompenzoval. Kompenzoval. A jak nejčastěji? Nevím. Já se na tebe nechci podívat. Spíš tou tvrdou hrou teda, tak. Až jako za hranou někdy. A je, řepu jenom, on měl fantastickou věc, který, neříkám, že jsem hrál někde, ale prostě hrál jsem ve více klubech a Českou ligu a Slovensko a on, když letěl balón, tak on zařval sám sobě řepa, jakože on jde do toho. To nikdy nikdo nedělal, chápeš? V Anglicku to robí. No tak on to asi má od tam. No dítě, no. Protože on To mě právě, já jsem ho jako taky moc jako nemusel, jsem od něho vždycky chodil pryč, ale když už se stalo, že jsem jako se pohyboval vedle něho, tak on mě tím strašně sral. Řepa! A on to jde v hlavičku, a chápeš, jako jo. Ale takový... v Anglii je to běžné. Je to běžná. A on tohle dělá teďka i v nákupním centru. Řepa! To taky, vole. Ne, ale vlastně ti lidi se tě bojí. Jo. Že to dělá takovou auru kolem tebe, že se ti... Taky jo. Auru, ale když jako tam tím vlastně dáváš najevo, že se to jako líbilo, no. Nejdou tam 2 stopeři, když tam ty do té hlavy a je to samozřejmě i psychologický boj, samozřejmě. Na druhou stranu, no ne, ještě, že Venca Ondřejka třeba, co hrál se mnou na Slovácku, tak on je takový menší tranzistorový kořeň a takhle se díval na toho Řepu a něco mu nadával. A Řepa se v klidu podíval a říká, držu mu, nebo si tě koupím na zahradu jako trpaslíka. To si nepamatuju. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.